Sázava Fest má 15. ročník a má perfektní takzvaný line-up, neboli seznam vystupujících. Takže, přátelé, jako hlavní hvězda britská skupina Košín, Tomáš Klus, Rytmus, já to říkám schválně, že se to rýmuje. Takže Tomáš Klus, Rytmus, MiG-21, Alphaville z Německa, Xindl X, Václav Neckář a tak dále. Tam, kde jsi ty. Takže to dáme úplně stejně, jenom s tím rozdílem, že já něco zaspívám a vy to na mě zařvete, zavrkáte, zaspíváte zpátky. OK, zvládneme to. Jo, já to viděl, tak pojďme. Já řeknu Leo a vy. Leo. Já řeknu Leo. Leoš. Já řeknu Wapam parapam. A vy. Wapam parapam. OK. Já řeknu Leo. Leoš. Já řeknu Leo. Leoš.